Dendrochronologie v širším slova smyslu je čtení si z letokrůn. Je to o tom, že ten strom podle podmínek prostředí, které panovaly v době růstu toho letokruhu, ovlivňují jeho šířku. A na základě té šířky letokruhu vlastně můžeme říct, jaké panovalo v tom období počasí. Ta základní aplikace toho je, že dokážeme říct, kdy každý ten letokruh na tom daném vzorku vyrostl. Pro mě jako první, když vezmu to dřevo do ruky, tak je to úžasný dekorační předmět. Ať je cokoliv vyrobeného ze dřeva, tak vždycky je to pro mě opravdu takový odraz té přírody, něco, co mi dokáže zvednout i náladu, jenom když se kouknu na, nejen přímo na ty letokruhy, ale na cokoliv, co je vytvořeného ze dřeva. Můj děda je lesák, moji rodiče pracovali na lesním závodě, takže jsem k lesu a k dřevu měl vždycky blízko. Určitě k těm stromům přistupuji jako k něčemu mimořádnému, že to není samozřejmě, že to tady roste, že to tady někdo musel zasadit, nebo to tady vlastně vzniklo přirozeně a musel tady růst desítky až stovky let. Je to přístup takovou jako pokorou.